Čtvrteční cvičení Blackout odhalilo, v jakých směrech se Vysočina ještě musí připravit na případný rozsáhlý výpadek elektřiny. Nedostatky jsou například v zásobování obyvatelstva pitnou vodou. Výsledky cvičení, na němž se podílely složky integrovaného záchranného systému i energetická společnost, pomohou vylepšit krizové plány kraje pro případ mimořádné situace. Pro nás takové cvičení je velmi důležité, protože v životě příprava je všechno. Mladistvé děvče nalezené, jak bezvládně leží na zemi v areálu jihlavského zimního stadionu, mělo v dechu 2 promile alkoholu. 17-letou dívku v pátek večer našli její kamarádi a snažili se jí pomoci. Situace si všimla zaměstnankyně stadionu, která přivolala záchranku. Poblíž stadionu byli v tu dobu přítomni také policisté, kteří šli ihned zjišťovat okolnosti dívčina kolapsu a informovali také její rodiče. Kdo požití alkoholu mladistvé umožnil, to je předmětem vyšetřování. 2050 žádostí o kotlíkové dotace v celkové výši přes 230 milionů korun v úterý schválila Rada kraje Vysočina. Od 18. ledna do 30. března přitom na kraji přijali žádosti více než 2400. Jak prokazuje statistika, největší zájem projevili lidé ze Žďárska. Dalším v pořadí je Pelhřimovsko. Nejméně žádostí o kotlíkové dotace pocházelo z Jihlavska. V jihlavské zoologické zahradě usilovně připravují krokodýly na komentované krmení. Návštěvníci se tak mohou těšit, že se jim naskytne jedinečná podívaná. Může to být během několika týdnů nebo později, o tom ale už nerozhodují lidé. Jsou to zvířata poměrně inteligentní, který si pamatujou. A tady už se několikrát ta situace vyvinula, takže už vypadalo, že budou pěkně si chodit, ale vždycky prostě bylo potřeba z nějakého důvodu chytat, nějak s ním manipulovat. On si to samozřejmě zapamatuje a potom prostě to podezření má, takže nechodí tak, jak bychom potřebovali. Zrovna tady třeba teďka ten samec. U samice jste viděli, že si brala prakticky z ruky. Přednášku o své expedici za polární kruh se psím spřežením uspořádala v neděli v Pelhřimově Martina Gebarovská. Jako jedna ze dvou vybraných Češek se zúčastnila pětidenní expedice Fjell Raven Polar 2016, kde závodníci z několika zemí světa absolvovali kolem 300 km dlouhou cestu napříč švédskou částí Laponska. Kromě samotné jízdy se psím spřežením se museli účastníci naučit, jak přežít v divočině. O tom vše mladá cestovatelka povyprávěla ve svém rodném městě. Právě obyvatelům Pelhřimova vyjádřila svůj vděk, že expedici mohla absolvovat. Pomohli totiž svými hlasy. To bylo úplně neuvěřitelné a mně se z toho chtělo trošku brečet v té Kanadě, když jsem viděla tu vlnu té podpory a hrozně jsem chtěla v tu chvíli být tady v Pelhřimově a všem tak jako poděkovat. Je takový sen jedné holky a najednou se tisíce lidí tak jako skupí dohromady, stmelí celý ten Pelhřimov a dokážou takovouhle obrovskou věc, malý město, to je super. Takže děkuju strašně moc všem. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.